mojím malým plišovým králičkem, co mám doma. Jenže on je pod postelí, já už ho nechci vidět, kdybyste věděli, co mi udělal včera v noci. A on si zaslouží umřít, tak jsem ho rozparal. Jej, začínám se mi to líbit, to slémování, poetrování, pak se si spojím rýmy, bavení, hraní, jo? Já jsem točil Severní Moravy, budu úplně z dědiny. To Ostrava je hlavní město, podle toho, kde já bydlím. My tam nemáme metro ani tramvaje, máme tam MHD, teda to zříkané od týpa, co to nedá pod kolenice mu znajeval. No přijde, přijde, co chceš vědět více, to se dvě mi pravdu. Byl jsem v Praze od úterý do pátku, přijel jsem v sobotu ráno sem. Byl jsem v Praze, kde jsem pískal, pískal jsem fotbalový turnaj malých dětí. Ani zvukaři tu, když jste tu ještě nebyli, zkoušeli mikrofon, repráky, zde je všechno dobře nastavené. Měl to... Ale pomohlo, ten prášek Kubík nás zachránil. Jako vždycky.